zločiny, hádky i rodinné krize. Čo nehľadil, tak... Ja robila, tu ty si nič nerobil. Prestaňte. Situace, ve kterých musí zasáhnout ruka zákona. Moju dceru niekto zneužil. Ale ja som nevedel, že není plnoletá. Čo robíš, prosím ťa? Seriál inspirovaný skutečnými policejními případy. Stojte! Stoj! Ruky za chrbát! Poldové v akci. Dnes odpoledne na Joy Family.